Ahoj, vítejte už u 20. pokračování této videosérie ze hry GeoGuessr. Tentokrát to bude trošku jiné, denní challenge už mám splněnou, takže si dáme jednu z map a tentokrát se podíváme do Polska. Dáme si challenge 10 kol a očekávám, že to bude na maximum možného času, co budeme mít pro dnešní díl vyhrazený. Protože další 2 týdny nebudu mít moc čas, tak budu natáčet ještě díly 11 a 12. Takže se můžete těšit na 11. dílu na Česká náměstí. A ve 12. dílu si ještě rozmyslím, co udělám. Možná mi něco napadne, ale natáčím to teďka s předstihem 3 díly naraz, takže napadne mě to třeba, uvidíte to, uslyšíte to, bude mě třeba v dalším dílu, tak pojďme na to. Začneme teda Polskem. A to nebude nic jednoduchého. Jak moc dneska mluvit nebudu, jsem pořád nachlazený trošku. Dáte na mým hlasu trošku slyšet. Ščerbice. To další země, kterou mám tady jako první díl nové série, takže je fajn se dostat i jinam než do Česka na Slovensko. Gošovice. To vůbec nic neříká. A Račiboř Rybník. No tak nejsme zase tak daleko za hranicema. Rybník je tady. Račiboř je tady. Takže my budeme někde tady. Jejkovice, Ščerbice, myslím, že to tak tam bylo. Ščerbice a Jelkovice, Jejkovice tady. Ulica Glovna, jo. To by odpovídalo. Tady se jde na východ. Pořád jdu na východ. Pořád. Tak. Přijel jsem semka. Jo, takže. Teďka jsme byli někde tady v týč. Tady se jde na západ. Jaký jsou tady čísla popisný? 45. 45 je tady. OK. Čili my jsme tady. Odpovídalo. Jo, 3 metry. Kolo číslo 2. Křešice. Jo. Tohle mi připomíná Řepin. Tady jsem byl, ale já nevím, jestli tady jsou takhle ty 2 přezy
ve sledu. Tady. Jo. Odpovídá to. Čili... Ulice Chrobrigo. Ano. Číslo popisné 22. Jo, ale já volnošči. Já to asi mám? Tohle na sever. Tady nějaký panelák, ale jo, tady. Apteka. Jo, dobré. 2 metry. Tak to taky zase nebylo nic složitýho. Pravda, že to muset vždycky F5 tknout, protože mi to vypadá, nevím proč. Ale teď jsem měl štěstí na to, že jsem ten přejezd poznal, protože jsem na tom, u toho přejezdu byl, ale netočil jsem ho. Ještě tak rozmazaný. Takže jsme v nějakém městě, kde jezdí tramvaje. Jsme přímo ve Varšavě. Krakov, aha. Tak. Radši si to ještě někde ověřím, ale tohle by tak odpovídalo. Krakov. A Krakov je velké město, to chvilku potrvá. Stanice vojákem. Já potřebuji nějak jako si potvrdit, jestli to je skutečně Krakov, jestli to není nějaká třeba, jestli to je nějaká léčka třeba. Třeba nápis. Rynek Klovny Krakov. Tak a budu tomu věřit, že jsme v Krakově teda. No. Tak teď se stavu na hlavní. Nějaký hlavní bulvár toto. Jak se jmenuje? Alia Juliuša Slovackého. Budu muset hledat. Jihovýchod.
Tak jihozápad, severovýchod. Ach jo. To je dílo teda. To je rovnou třeba nějaká hlavní ulice. Spíš ne. Jsem slepej, nebo nevím. A jakmile tu ulici najdu, tak jsem víceméně doma. Musím najít ještě... Starosta Krakovský, takže bychom byli přímo někde v centru? Tak přeci jenom. Mazověcká ulice. To je Lobsovská. Takže my jsme tady. Teďka zhruba kudy jsme jeli na západ? Takže ulice Aleja Grodgera. Šel na východ. Ulice Koščelna. Dobře. Já jsem jakoby na sever? Co mi nechce věřit. Aha, tady. Počkat, Koščelna je tady. Jo, Grodgera, tady, už to vidím. Takže... Stanislava Vyspianského, tady. Jo, tak jsme konečně doma. Třetí kolo, ale máme to z krku. No, 13 minut za náma. A ještě zbývá 7. Sejce 242 a 193. Tak to vůbec nevím. Musím se jak zorientovat. 241. 243, 242, tak. 193, jo. Chodíš, jo. A 242 na Vyřisk. Jo, tak to sedí, takže jsme v Golanč. My jsme tady někde. Na východ.
Tady je fotbalové hřiště. Zase jsme zde. Povídá to. Výborně. 6 metrů. Tak. Tohle by nemuselo být nic složitýho, protože jsme u Baltu. Darlovo. Tady. Nechce věřit, že jsem to našel. Hnedka takhle. Záchodně. A jaká to je ulice? Co to je za číslo popisný? Najít nějaký to číslo popisný by to chtělo. Číslo 3. Ale jako vypadá to, že tady nic jiného není, takže já to dám. 5 metrů. Dobré, tohle bylo rychlé. Takže jsme za polovinu. Třeba se někam dostat teďka. Hlavní silnice. Wow, to je nějaká čtyřprudovka. Takže nějaká Chelm. Aha. Chelm. Na sever pokračuje, co to je zase číslo silnice? 812. Chelm je někde u Lublina. Tady. 812. Aha. Co musím dostat? Jak se tady někde odbočovalo? Bylo asi tady. Malované 24A. Paráda. Já se dostanu na začátek. Tady je nějaký baráček. Číslo by tu bylo někde 38. Tady je 38. Ale ono to asi nebude to správné číslo. Jedu na jihozápad. Ne, to je jinde. Tady. Takže, ještě jednou. Jedu na západ. Pak na severozápad. Pak na sever. Dal jsem někam, jo, pak na jih. A přijedu do ulice Malované. Tady. Ježiši, to mi vůbec nic neříká. Teď pojedu na jihovýchod. Už jsme byli tady? Jedna směrka.
To chci mi naplnit počet bodů, když se takhle snažím. Jo. Tady. Jo, takže jsme tady v tomhle případě. Tady byla, jo, tady je jednosměrka, tak to odpovídá. Tady je 38. No ještě tady do okolí. 40, ano. Tady je pak odbočka doleva. Jo, je. Proti 40. Zkusíme, jestli to je rozvětvení. Je to tady, tak. Takže jsme zde. Šest metrů. Sedmé kolo. Vlastně nějaká hlavní. Silnice 94. Takže nějaká stará alternativní cesta k dálnici A4. Březiny Šlonské, takže jsme jsme někde ve Slezsku. Tady je cedule. Krakov, Vroclav. To mi moc nepomohlo. Potřeboval i číslo téhle silnice zjistit. To je nějaká železnice. A? Pěkary Šlonské. Tak to už mi pomohlo víc. Už jenom najít tu obec. Bytom, Čeleč, Benzín, Olkuš. Teď jsem slepej asi. Jo, tady. Pěkary Šlonské. Silnice 94 je tady. Oj. Nějak nevychází. Oj. No. Tady vede nějaká železnice. Či jsme tady? Baráčky tu jsou, 4B. Hele, tady. Tady už půjdu na sever. Tak jsem rovnou na hlavní.
Tak, jo, tak jsme doma. 4B. Takže to dám semka. 1 metr. No. Kolejová ulice. Když tam je kolejová ulice, tak by tam vzadu jsou koleje, no, ale dá se nedostaneme. Dobře, takže jsme jdou železnice. A blížíme se k přejezdu. Čekat. Volka K3. Volka K. Varšava. Silnice 634. Tady 634. Jsme přímo na silnici 634. Volka K. Na severovýchod. Jsme tady. Ulice kolejová. Vrátím se zpátky. Směrem na východ. Tady je ten přejezd. K tomu přejezdu jsme přijeli směrem na jih. Aha. Tak počkat, tak ještě jednou. Je to 3 kilometry. Takže tady. Jasně. Tak teďka ještě zjistit, co to je tady za obec. No. CK Norvida. A Volka Kozlovská je 3 kilometry. Zamestneme přes tady ještě. Tohle všeho, co tak vidím, tak asi už ne. Což by mi odpovídalo tady tomuhle. A tady je kolejová. To znamená, že tenhle stav už pravděpodobně neexistuje. To složitější to bude. Radzimínská je tady. Jasně, takže tady je teďka dělaný most, takže tenhle přejezd už neexistuje. Takže byl zrušen. A my jedeme teďka tudy, po té Radzimínské ulici. Podél těchhle z těch baráků. A přijedeme semka. Jo. Tady byly... Tady. Myslím, že tady. AZ2 hurtovně, takže my jsme zde. Tady ta silnice končí, takže pokračuje semka do toho pole. No jasně. Tak už je to jasné. Jaký je rozdíl? 7 metrů. Tak když se místo během pár let promění a dostaneme začínáme pracovat se starší verzí, která už není aktuální.
No, stanice 877 Landshut-Ležajsk. To je další z míst, kde jsem dokonce i byl, takže by to nemuselo být nic složitýho. 877 je tady. Landshut je tady. Ještě co to je za obec? Vola Dalša. A je to směrem na jeho východ. Tady. Jsme na nějaký téčkový křižovatce. Tak pojedu jakoby... Dobře, tak pojedu jakoby na sever. Na sever. A přijedu na hlavní. Tak, takže my jsme zde. Už jenom poznat čísla popisný. ...416. Tady. My jsme tady. Pravděpodobně. Dáme se, co tady je za číslo popisný. Nevíme. ...424. Jo, tak jo. Jsme tak zhruba tady v té křižovatce. 2 metry a jdeme do posledního kola. Zase křižovatka. Tak to je dobré. Lubaň a Jalověc. Lubaň, pokud se nepletu, je v Dolnoslezském vojvodství. Lubin je tady, ale Lubaň. To je kousek od toho. Dobře, jak pojedu na druhou stranu. A pozor, řeka. Řeka Kvisa. Lubaň Šlonský, jo, je to tak. To je Přest. Ale potřebuji najít, kde ten Lubaň je. Se nemůžu vzpomenout teďka. Tady. Lubaň. Ach jo. Čili jsme...
Ulice Glovna. Jeleněgorska. Hotovo. A 50 000 doma. Tak. 39 metrů odchylka, což není špatný. 33 minut 48 sekund. Takže docela jsem se nadřel u toho. Tak, pro dnešní video je to tohleto všechno. Pokud jste se mi vyrovnali výkonu, tak vám gratuluju, protože tohle byl opravdu výborný výkon. Pokud jste mě překonali v čase, tak vám blahopřeju. A těším se u dalšího pokračování M90 Jets GeoGuessru, tentokrát na Českých náměstích. Za týden zase ahoj.